Nyní, dámy a pánové, našimi prvními hosty jsou Marika Šoposka a Jiří Mádl. My jsme měli v úvodu vysvětlit, že jsme vás pozvali jako tvůrčí dvojici, ne jaksi jako společenský pár nebo pár v nějakém vztahu, ale s ohledem na to, že jste spolu nedávno dokončili práci na filmu, který bude mít premiéru, že jo? Teďko v říjnu. 31. října. No a zajímavý to bylo, jak jsem koukal, že jste to dělali s chilským režisérem. On jako je chilský režisér a působí tady, nebo tady studoval? I... Já myslím, že má českou partnerku, ne? Že to je hlavní důvod, proč se tady vyskytnul. Aha. No. A ten film je první počin tady, ne? Já věřím, že to bude třeba točit dál, ale to je člověk, který je zkušený, vyhrál Sundance, měl filmy v Cannes a má zase tohle, myslím, jeho pátý, šestý film. Takže můžeme být vděční, že díky té partnerce jsme ho dostali tady do Čech. Přesně tak, to je cesta. A co ona dělá, nebo co ona... Ta partnerka? To já nevím. Má dítě s ním. No, já myslel pracovně, co jako... Jo, to nevím, protože ona, když jsme točili, tak vlastně měla teď asi, 14-denní miminko měli, takže... Aha, jako, jo, tak to byla ta hlavní náplň partnerky. Plný péči. Ano. Ale my tady máme ukázku z toho filmu, nebo upoutávku na to. Tak film se jmenuje Hra. Jo? Mm-hmm. No ale tak koukal jsem na to schéma, to je takový poměrně tradiční. Ne, že bych proti tomu něco měl, jde o to, jak se to zpracuje. Ale tak člověk si přitom říká, jestli když takhle hrajete takovou látku a režisér, herečka a tak dále, jestli tam s tím nemáte problém třeba. Vy tam hrajete manželku. Já ne, já jsem hrála manželku, takže já jsem s tím neměla problém. Jak se vám to hrálo? Dobře, já jsem hrozně tuhle roli chtěla, takže je dobře. No ne, tak vy jste, kdy se to točilo? Tak rok zpátky, rok a půl. Jo, protože vy jste teď v poměrně požehnaném stavu, že? No. To s tím nesouvisí. Já bych si nedovolil se o tom bavit vůbec. Já to jen pro jistotu. To právě si vůbec neměl o tom. Takhle uvidím, až se miminko narodí. Někdy to hodně napoví, ale já bych si nedovolil to vůbec tím spojovat. Jako, ale na druhou stranu, ne, mně přijde vždycky trošku těžký, že to z prostředí, který člověk zná a tak dále, že jo, když je potapěči nebo nějakého válečníka, tak tam má kus představy a fantazie, ale herec, režisér, tak to vy znáte Jiří dobře, ne? Mm-hmm. A jako režisér jste taky už absolvoval i ten styk s herečkama, ne? Já jsem točil nejdřív s dětma. Já bym takový rozcviker. A rozcvičení. Právě. A druhý jsem točil s mladým Vietnamcem a s 80-letou hereckou legendou, takže radši. Já dělám všechno pro to, abych se tomu vyhnul. No a tak možná proto tohle bylo pro vás zajímavý, jako taková průprava na další práci. Je to možné, je to varování, je to poučení se. A, ne, no. To a co vy, Mariko, tak vyhovoval vám režisér, když je točila? No, ono to právě vzniklo hrozně hezky a spontánně, protože já jsem vlastně, když jsem zjistila, jak ty scény mají vypadat a v jaký míře tam jsou, tak jsem to Alejandrovi, tomu režisérovi, řekla, že to úplně, že se na to úplně necítím. Jo. A odcházela jsem z té schůzky s ním vlastně s tím, že to prostě nebudu dělat. Ale v tom scénáři se mi hrozně líbila ta role té manželky a furt jsem si říkala, kdo asi tak jako hraje tu manželku, komu to nabídli. No a za asi dva dny mi Alejandro volal, že si to vlastně uvědomil, že se splet a že by mě hrozně chtěl do té role manželky, že jako jak jsme spolu seděli a mluvili, takže mu přišlo, že se na to hodím mnohem víc, takže... Jo, to jste měla štěstí. No já jsem prostě byla o krok před ním trošku ještě. Jo, to jste měla štěstí. A vám to nějak vysvětloval Jiřína? Vy jste naopak to vzal kvůli té scéně, ne?
Konečně pořádná role. No, já se přiznám, mě především lákalo to jméno toho režiséra, že to je takovýhle etablovaný režisér. A asi bych do toho šel, i kdyby ten scénář se mi třeba nepozdával, protože to se jen tak jako nepoštěstí třeba tady v Česku takhle si zahrát s takovým režisérem, ale pak myslím, že jsem té postavě hodně rozuměl. Že, a možná i tou režií a to, že vím, že tam jsou nějaký tlaky a že myslím, že to je i o pozici muže v dnešním moderním světě, která je taková jako mění se. To je komplikovaná, no. Neukotvená, no. A ono se jako zakotvuje právě, jako že... No, hledáme ty kotvy, takhle. Takhle, kotvu už máme, teď jde o to, kde nás zakotví. Kde nás pustí. A bude to určitě bokem všeho, jako. Ale tak to je pravda, to je aktuální samozřejmě a bude to čím dál aktuálnější. Vy to tak nevnímáte, vy jste šťastně těhotná? No. Kterým jste kterým jste zhruba osmým. Období? V osmým. Osmým období. To musíme tady decentně dneska. Jo, no je fakt, že jsem taková trošku nervózní z toho, jestli mi jako prasknou šaty, nebo mi praskne voda, nebo co. Tak ty šaty by nebyl problém. Kápu. S tou vodou tam hrozí, že bych třeba omdlel, nebo taky. Takže já jsem těch situací... Vy jste vlastně říkal, že jste byl u všech porodů doma, že jo? No, že takže jsem, s tím nemáte moc zkušenosti. No, že jsem vždycky rodil doma. Doma, no. A byl jsem nervózní. Jako, tak ono, já první děti měl v komunismu, my jsme do porodnice ani nesměli, že jo? To se, oni, komunista nastolil takový stav, že jste to zavinila. Jo, takhle, že jste vlastně za trest doma a no, že ta žena tam musí rodit, protože vy jste to zavinila. Tak se nesmělo, mohla si dát kytku na vrátnici a oni dali kterýkoliv kolem jdoucí sestřičce. Ale vy jste tam nesměla a ty ženy mávaly z okna jako ty, co chudáky tam museli ošetřovat, protože vy jste to zavinila. To bylo jako provinění takový, i když jako byly na to nějaký taky úroky a půjčky na děti, už tehdy si pamatuju. Ale byl to úplně, no byl to, no protože... Vůbec nevím, že je půjčka na dítě? No dneska je taky, ne. Dneska jsou taky nějaký slevy na dítě nebo něco. Mm. A mateřská je u nás poměrně jako na evropské úrovni jedna z největších. A teda aspoň jsem to čet někde. Vy to ani nevíte? Ne, to já mateřskou nebudu mít, já budu mít rodičovskou a ta už je dost nízká, takže... A jaký je rozdíl mezi rodičovskou a mateřskou? Ježiš, to je strašně složitý. Mě to vysvětlovala moje kadeřnice, je to fakt strašně složitý. A to bude vaše první dítě? Ne, druhý. Druhý? Mm-hmm. Tak vy už jste zkušená. Ano, no, jak v čem. Jo. Jo, jo. A jak je starý to první? 4. Beníčkovi jsou 4. No tak to je dobrý. To jde. No. Mám nějaký idiot řekl, že když jsou blízko sebe ty děti, že si výborně vyhrajou spolu. Kreten. Tomu naletěli, no. Si vyhrajou špendlíkem do oka. Tak jsou rok od sebe nebo přes rok a půl. Katastrofa. Fakt? O rok a půl je máte? No. No tak to je... Nemáme skoro na hranici biologických možností. Hrozně. A kluky? Kdyby to byly holčičky, tak dobře. A kluci, to je jako... Tak vidíte, jak jste byli aktivní? No tak... Já byl bez práce. Jana studovala, no tak jsme si vždycky říkali, co my dva budeme dělat. To. A do toho jsme rodili různě, no. Ale ne, tak já jenom proto, že 4 roky je, si myslím, docela ideální a tak už jste zkušená. No a ještě počká, protože u chlapa to nikdy nekončí, že jo? Přesně. Chlapi nestánou, nevím, jestli to víte, Mariko. Jo, tak vy to tak rádi říkáte o sobě. To je fakt. My to říkáme, protože to je potvrzený. Jo. A od koho? No, od chlapů. Si všimněte, jak často se objevuje krátce po tom, co se mu narodil, potomek zemřel. Ježišmarja. No, ale chlap může. No. Jo, než to u ženy to nejde.
To se právě ten titulek neobjevuje. Možná, že se to taky děje, ale už o tom nikdo nepíše. Ne, ne, ale tak žena má svoje šťastné období v mládí. Chlap je odstrčený, že jo? No a chlap ho pak zase má ve zralým věku. Hmm. Je dobrý na to myslet, protože žena má chovat muži slušně, aby co nejdýl vydržel. Vy máte jedno dítě, druhý čekáte, budete mít miminku, budete to mít plno. Kdo třeba manželovi uvaří, vy? Ne. Ne. To ne. A řekla jste to, jako kdyby šlo o nějaký válečný výkon. Ne. Je to takový smutný svět pro nás, co máme herečky. Jsme sami doma s těma kytkama, co přinesla včera. Hladový. To se radši člověk neptá, kdo to poslal. A jak sedíte s těma kytkama, ona vám vznikne taková večerní pohřební atmosféra. Jako každý večer si tak s těma kytkama, oni některý pronikavě voněj, takovým smutkem životním. No a ta žena se dostaví pozdě rozářená s další kyticí. Na další den. No a má tam obálku od někoho, se podívá a udělá jenom ha. No a my, držáci, že jo, který to snášíme, tak musíme s pochopením lásky plně mlčet a do toho vám kručí v břiši a děláte, že se nic neděje. No a pak si usmolíte nějaký jídlo. Ale to nikdo neocení v tom světě, když se posuzují ty muži, ženy. Tohle třeba nikdo nikde nikdy neocení. Furt muž a to je sexuální a touží a objekt a tohle. Ale že jsou muži jako já třeba. Co sedí po večerech sám s kytkama svý ženy. Tak jste si to vybrali, ale zase ne. No já nic neříkám, jenom bych byl rád, kdyby se to taky někdy zmínilo, že jsou muži, kteří plní takovou roli, že některá žena by na to ani nestačila. To představte, ale já to oceňuju hrozně. No a představte často. Si, že byste seděla sama večer doma s kytkama manžela. A do toho ten hlad, jako ten hlad na mě působí jako destruktivně. A na to nikdo nemyslí, to furt kážou a útočné a já nevím co, a reprodukce a takový, ale že jsme tady básníci času v podstatě. O tom nikdo nemluví. A to je ten úděl té umělecké oblasti nebo s herečkama, takže na to pozor. Jiří, případně budete jako režisér a herec mít kolegyni z oboru. A měl jste přece? No, no, dvě. Dvě, no. Já už tomu vyhnu, já už, jo, už to vidím. No tak jste taky byl takhle. Prosím. Taky jste seděl s kytkama, ne? Večer. Někdy. Jestli to není jenom váš osobní nějaký jako problém. Čili, že bychom to uzavřeli tím, že já jsem blb tady ze Šíle. A trápím tím ostatní ještě. No to ne, já jsem právě ten muž, který je oporou a drží ten partnerský vztah s pochopením pro to uplatnění té ženy. Mm, to je hezký. No, no tak celou dobu jsem myslel na to hlavně, aby vás to dojalo. Ale to mě dojalo. Ne, ale já se ptám Jiřího, protože on absolvoval podobný to a navíc je herec a režíruje, tak tam... Má to hodně, no. No, tam člověk se dostane do toho kontaktu s tou herečkou přece jenom snadněji, no. No to jo. Ale nemusí to být. Tak vybírej důkladně, Jiří. Já se vy... Dokud můžeš. A on je mladý ještě. Se vynasnažím. Takhle, no. On je mladý. Tak a má... se poraď. Má času. A prosím vás, jak se tváří, tak on váš manžel je zvukař, tak on film zná dobře, že jo? Což je film? No. Jo, no. Takže případně nějaký scény, nebo to s tím nemá problém? Tak já už jsem dlouho žádný netočila, takže nemá. Nemá, nemá. Tak vám přejeme hodně štěstí a vám Jiří taky a hlavně Děkuji. Úspěšný film. Děkujeme. Marika Šoposká, Jiří Mádl. Děkujeme.